Máme tady další výzvu, naší už třetí. Máme tady Jirku, Vránu, Longra a Pospíval Láďa Rozkušil. Živatel. Kluci se nám teďko zvážej a číku mají připravenou a hned na to lítou. Takže už jede, pojďte. Ty pič, jak to zase nechtějí jaký, vole. Teď? Teď nehrál to špatný. Tak. Ty vole, Musí znova. No, až tam bylo 2-0. to jsou 4. Jsi se akorát začínali, ty vole. Budeš mít zase hezký víkend. Já se 5 minut řepovat a celý víkend být piči, vole. 3 kila dole od minule. 2, hej, to je Možný, co jsi bude vysral? Nic, dobrý. Počkej. Já to jenom tady naměřím. Pič 20. Počkej ještě, já to tady měřím. No, můžeš. Tyč 20, teda no, tyč 20, velký kotouč 20, menší kotouč 10, 2 půlky a svorky mají dohromady půl kila, že budu jenom půl kila míň, no, ale máme kilo rezervu, takže to bude v pohodě. Sláčí, když kolik dáš, ne? 25, 2 půlky. Tyč 20, velký kotouč 20, bůr, 2 půlky a se svorky půl kila dohromady, no. Teď je čas je těžký, ty vole. Nekeca dělej a pojď do toho. Děkejte pořádně. 9. 10. 20. Děkej. 15. Končí první minuta. Jdem. A pojď do toho, pojď dělej. Pojď 2. 24. 25. Děkej, výzvaně. Děkejte to. Jdem. Pojďte hoši, polovina za váma, pojďte.
Pojď, Gust. Pojď, Jiří, zaber, pojď. Pojď, máš 2 minuty. Sázej to tam, pojď, rovný závěrky. 35, pojď dělej. Ne. Rovný závěr. Minuta půl, pojď dělej. Už jeď. Pojď. 38. 40. Ještě minuta. Pojďte tam sázej jeden za druhým. Pojď dělej. Pojďte, minuta do konce. Ty tam sázej. Ještě 10 A čeho si teď budeš ten bod to drží? Pojď, Jiří, zaber, pojď. Pojď dělej. Pojď, teda. Pojď. Poslední, skoro 30 vteřin. 33. 34. Pojď dělej. 10 vteřin. 45. 23 vteřin. 20. 15 vteřin. Pojď dělej. Jdem. Pojď. Ty vydrž až do konce. Dělej. Pojď. 10 vteřin, pojď, zaber. 36, ještě. Nečekej. Pojď dělej. Pojď, nasázej to tam. Hezky jdeme. 70. Kolik? Já jsem to stopnul jenom, dobrý, já jsem jenom pauzu. 48. Kolik měl? Já jsem 50 do píči. Gusto, kolik měl? 48. 70. Já v píči, vole. No. Překonal jsem se o 4. Myslel jsem, že byl jsem 50 a uteklo mi to o 2, no. A dobře. Či vole. Je pořád slaný hry. Teď to vypustím, ale pořád jsem hungr. Prdele, já jsem už